Pavle, po delší době v základu, jaký to byl pocit? No, fantastické, já jsem rád, že jsem se vrátil po 5 zápasech do základní sestavy a samozřejmě máme bod, byla to válka a jede se dál. Musíme se připravit dobře na neděli, kdy nás čeká další klíčový duel s Hradcem Králové a uvidíme, jak to bude vypadat. Pojďme se vrátit k tomu prvnímu poločasu. Tam bylo vidět, že Liberec je aktivnější. V závěru, kdy ty už si bylo vystřídaný, bylo zase vidět, jak by možná Liberci docházeli síly. Vy jste se dostávali častěji před jeho branku. No, dá se říct, že samozřejmě první poločas Liberec držel dobře míč na noze, dobře kombinoval, otvíral si prostory. Bylo to složitý, ale my jsme se snažili hrát dobře do obrany, pevně držet blok. Druhý půlce samozřejmě byly nějaké situace, ale i my jsme si vytvořili ke konci samozřejmě situace, což je škoda, že jsme to nedořešili líp a mohl výsledek vypadat jinak, ale myslím si, že remíza je zasloužená. Hráli jste proti týmu, který hraje Evropskou ligu, takže řekněme zlatý bod, a nebo jste pomýšleli výše třeba na vítězství? Tak samozřejmě člověk si řekne před zápasem, pomýšlí vždycky na vítězství, ale jako průběh zápasu ukázal na to, že bod si myslím se bude počítat a je zlatý. Hradec Králové, to je taky nováček soutěže. Co očekávat od toho duelu? Asi to bude hodně urputný souboj. No, samozřejmě, zahráli jsme s nima spoustu zápasů, ať už v druhé lize, takže víme, co od sebe čekat. A samozřejmě oni taky hodně doplnili kádr, takže očekávám, že to bude zajímavý zápas a důležitý pro oba dva.